Krásný den, je tady další díl podcastu Halda Inspirace pro bohatší život. Jirko, vítám vás zpátky po dovolené. Vypadáte velmi odpočatě, takže věřím tomu, že zase můžeme lidem naservírovat další dávku Haldy Inspirace. Děkuji, vítám vás v Haldovně, nakažený hrdou atmosférou Skotska a nádhernou krajinou, teda ta skotská Vysočina je překrásná. A obecně ty památky tam jsou takový subtilní, tam jste všude hned, jako fakt úplně mě to nadchlo. A nabil jsem se teda ohromně úplně. To je z vás cítit, kdybyste tak mohl přiblížit, protože to mají naši diváci rádi. Občas, když tam dáme něco z toho soukromí, důkazem je váš kváskový chleba, o který si pořád píšou lidi o jeho recept. To mě moc těší. Pak dám teda radu ještě ke kváskovému chlebu jednu, to jsme s bratrem teď objevili. Aha, dobře. No dokonce někteří lidi píšou, že máme zavést rubriku Haldovy dobroty, jo? Takže možná vytvoříme někdy bonusovou část, kdy dáme vždycky 10 minut nějakých vašich receptů. Jako vařit tady nebudeme, do toho se pouštět nebudeme, nejsme žádní babicové. Ani ne vaření, spíš doporučení. Ano, já doporučení. jsem takový posedlý po ořechách, borůvkách a zákysu. Ale jenom teda, než položíte tu otázku, ten kváskový chleba je ještě lepší, když se dává vlastně ta druhá dávka mouky, když probudíte kvásek, tak je dobrý do toho prvního kynutí dát rovnou ten kmín. On se úplně jinak rozvoní. Ten chleba je ještě ořád jako voňavější. Tak to, přátelé, slyšíte. Naprosto nečekaně. A přirozeně jsme tady objevili ještě další tip do takového kulinářského okénka. Ale ještě mi řekněte, co v tom Skotsku vás zaujalo nejvíc? Víte, to byl můj sen. Můj hrdina byl Ivanhoe a Walter Scott. Taky jsem se s ním, žena mě vyfotila u pomníku Waltera Scotta, to je veliká jako celebrita. A navíc Scott byl i Sir Arthur Conan Doyle a můj životní hrdina je Sherlock Holmes. Mm-hmm. Ale upřímně řečeno, nadchly mě památky. Nadchlo mě, Stirling mě nadchnul, jo, William Wallace, jako jo, všechno ta jejich historie. Ale tam je to vlastně pak zjistíte maličký, jo, že ta válka, jak si ji představujeme, že to bylo pár stovek lidí. Mm-hmm. Ale nadchla mě taková jako zvláštní povaha těch Skotů, oni jsou hrdí a vlastně ochotní, ale nesrdeční, jo, taková moje zkušenost. A paradoxně víc než památky mě nakonec absolutně uchvátila příroda. Já jsem jako svým naturelem, já jsem tulák prostě. A byť moje žena mě oznámila, že ona mě ten sen splnila, to byl můj sen, moje žena mě plní sny stále. A říká mě, Jirko, moc bych ocenila, kdyby už jsme na dovolenou neletěli. Mm-hmm. Jo, že se hrozně bojí lítat. Takže ten takový sen, že bychom aspoň kousek prochodili ty Vysočiny, nevím, jestli si splním, ale nadchly mě tam památky. Oni mají všechno takový jako malý, když srovnáte třeba ten Edinburghský hrad s Pražským hradem. Mm-hmm. Ten hrad Edinburghský by se vešel na první nádvoří. Jako, jo. Mm-hmm. Mají to všechno takový ošuntělý, oni to vymění, až když to schníje. Mm-hmm. Jo. Ale zároveň tím cítíte takovou autentičnost, že opravdu tam máte pocit, že ta jejich historie opravdu sahá do toho 11. století. A to mě tam nadchlo. Prostě dlouho jsem se necítil tak šťastný a myslím si, že kdybych nemohl žít tady, tak bych chtěl žít tam. I když mám pocit, že cizinci tak dobře jako neabsorbujou, jo, že byť je to taky hodně barevná země, jo, tam jako potkáte tam všechny národnosti, tak ale mám pocit, že ty Skoti jako Skoti, jako, že jsou to vlastně takový patrioti, jo, a berou ty cizince pořád, jako, že jsou tam na návštěvě. Mm-hmm. Jo? Mm. A takže krásný to bylo, jsem nadšený. Skvělý. Tak máme po tom kulinářském okénku zase ještě cestovatelský okýnko a teď se pojďme podívat na to dnešní téma, protože mě to zaujalo v některých našich minulých rozhovorech, jsme se bavili o dětech, kteří se potkávají a začnou vytvářet nějakou skupinu, tak vy jste zmínil termín, který bude teda tím hlavním dnešního rozhovoru a to je dynamika dětské smečky. A než si to rozebereme, tak jak byste vlastně jenom jako popsal ten význam, nebo co je zatím? Víte, my jsme komunitní smečkoví tvorové. Prostě člověk je, už tím, že se k rozmnožení potřebuje druhýho, tak my jsme prostě tvorové společenští, pároví a smečkoví. Ale ten život ve smečce má nějaký vývoj, má nějaký přirozený podmínky, protože víte, jak to je, když vyroste jedináček v milionářském baráku někde na samotě,
tak prostě vidíte, že je handicapován tím, že vlastně jako v té přirozené dětské smečce se nepohyboval. Hrozně tohle ovlivňují technologie, kdy si děti nakonec jako víc píšou, než se potkávají. Takže vlastně to, aby jsme se přirozeně uměli zapojovat a socializovat jako v lidských skupinách, ať je to profese, nebo jenom prostě v zácpě na dálnici, jo? Tak je hrozně důležitý, abychom absolvovali aspoň elementární kousky toho, že se ten náš život v té smečce vyvíjí, že to má určitý podmínky a že taky zdravá smečka nějak zvenku vypadá. Jo, protože je to jedna z mých hlavních výhrad třeba vůči inkluzi. Děti, když máte přirozenou dětskou smečku, tak nikdy postiženýmu neubližuje, ale taky si s ním nehraje. Jo, protože ta smečka vlastně funguje na nabídnutí přínosu. Jo, prostě já nemusím být tak obratný jako vy, ale zase mám lepší nápady. A vy jste zase obratnější a já vidím, že ten můj nápad jde udělat líp, než to umím já. A když ta smečka funguje dobře, tak se takhle děti od sebe vlastně neustále učí. Jinak se vyvíjí smečka klukovská, jinak holčičí, jinak smíšená. A to všechno jsou zákonitosti, které by lidi měli vědět. Dneska máme tendenci děti ochránit úplně před vším. Prostě. Jo. A dá se popsat, jak vzniká třeba hierarchie v té smečce? Jak se to jako tvoří? Jak se to buduje? To se rozhodně dá říct, k tomu se dobereme, protože to je vlastně prostředek celého toho tématu. Protože dětská smečka nejdřív samozřejmě vzniká jako z požehnání dospělých. Protože první dětskou smečku, kterou byste měl zažít, jsou především jako sourozenci. Jo, když je nemáte, tak to jsou nějaký děti ze sousedství, ale většinou jako ty první dětské smečky zažíváte tak, že se kamarádí rodiny s dětma. Jo, ty rodiče vám určí, s kým se budete stýkat a ono vás to taky v životě hodně ovlivňuje. Jo, to bylo mimochodem, to nám některé lidi psali, teda co mají ideálně dělat, když mají jedináčka, ať už z důvodu rozhodnutí nebo z důvodu toho, že nemohli mít víc dětí třeba, tak jaký tipy jí můžeme dát pro to, aby ty děti přivedly k dalším dětem? Je to pravda a proto taky nenávidím úplně to konstatování, dali jsme ho do školky, protože už potřeboval do kolektivu. Jo? To je ohavný resentiment k socialismu, protože mateřské školy vznikly jako možnost, aby maminky mohly pracovat. Jo? Školku si nevymysleli děti a ani ji nijak nechtějí. Zdravý dítě si nevybere místo maminky školku. A taky v mateřské škole nevzniká dětská smečka, to vůbec není cílem, to je věk, kdy vlastně jako děti ve skupině ještě fungovat neumí. Ve škole je to školní třída a ty děti jsou tam vlastně žáci. Jo, lidi si hrozně rádi pletou, jako, že si děti vyhrajou, ve školce si děti vyhrajou jednak proto, že do určitého věku si vystačíme výrazně sami a za druhý, oni si vyhrajou většinou s dětma, s kterými si začnou rozumět. Jo? Takže v té normální školkové třídě, oni jsou teda malí děti, jsou hodně přelétaví, ale tam vám neustále vznikají v té třídě malí dětský smečky. Jo? To prostě stačí jako umět pozorovat. Takže ty typy pro rodiče jedináčků, a to beru, že jedináček není pojem pejorativní, tak těch typů máme celou hromadu, ale na prvním místě to je prostě stýkat se s rodinami, s jinými dětmi. Školka tohle nemůže nikdy za lidi vyřešit. No tak mě to napadá teda, že to je možná takový trochu mýtus, jako v tom, že ty lidi mají představu, že právě mají dát ty děti brzo mezi ty další děti, aby právě si měli jako s kým hrát a mohli se socializovat ve svých třeba 2 letech. Já si, Tomáši, taky neskromně myslím, že tady spoustu mýtů vlastně vyvracíme v tom podcastu. Ale to je obrovský mýtus a navíc to je něco, co je absolutně škodlivé, protože až natočíme zase nějaký inovovaný díl třeba o připravenosti dětí na mateřskou školu, tak si tohle to řekneme, protože když dítě, který si přirozeně vytvoří prostě nějakého aspoň parťáka, jako v té mateřské škole, samozřejmě i ve škole, ale v té mateřské škole, tak když to dítě není citově připravený na nástup do mateřské školy, tak ho handicapuje i ta snížená schopnosti toho parťáka hledat. Jo, takže to, že děti vrazíme mezi děti, to jim vůbec nic neřeší, zejména když je má na starosti úplně cizí paní, který se říká paní učitelka. Jo, prostě mateřská škola, a jsem velký advokát mateřských škol, má ale úplně jinou roli, než za prvé jako z dětí dělat smečku. A za druhý nemá vůbec jako nahrazovat ten rodinný život. Jo? Takže prostě rodiče jedináčků by měli vědět, že prostě potřebují jako chodit mezi jako rodiny s dětmi
A když vzniká ta hierarchie mezi dětmi, jo, protože nezapomeňte, vy máte 2 kluky a teď si vemte, že k vám přijde a trošku povyrostou, protože Jáchymek je maličkej, jo, ale vemte si, že už oba trochu jako lítají. A teď k vám přijde rodina s jiným dítětem, který bude tak nějak mezi těma vašima klukama. Jo? Bude to silná osobnost, ale stejně zjistí, že 2 jsou víc než 1. A že ve vašem prostředí jsou ještě silnější, než když budete u nich a oni jsou zase 2, ale je tam silnější než u vás. Protože pořád je 1 a vaši kluci jsou 2. Jo? A to je prostě nutný chápat. To je sčítání sil a mít trošku, jako, když už ne empatii k tomuhle, tak trochu pozorovací zručnosti, protože to se dá natrénovat, tak se prostě vždycky hodí. No a pojďme teda dál v tom vývoji nebo v tom budování té smečky. No, začneme jako smečkou jako takovou, jo? Protože dětská smečka je strašně ovlivněná tím, co děti znají z domu. Vaše prvotní smečka je vždycky rodina a je to krásně vidět na tom, proč vlastně prvorozený děti to mají nejtěžší. Pro prvorozené dítě je jejich automatická smečka máma, táta a ty děti vlastně proto se ty prvorozené děti chovají dřív jako starší. A když se jim narodí mladší, tak oni úlevně regredují a začnou se zase chovat jako mladší. Protože to prvorozené dítě se učí všechno od dospělých. Zatímco to druhý už se skoro všechno učí od toho předchozího, toho staršího sourozence. Takže to, jak fungují vztahy v rodině, dětem zcela automaticky vytváří prostě nějaké chování, které sice jenom okoukávají, ale vlastně jako mají co nabídnout ty děti. Jo? Takže prostě vidíte, jaký to je. Když je rodina vřelá, každý a ráno se prostě spolu jako uvítají, jo? A u snídaně si popřejou a hezky si povídají. A vy zjistíte, že ty děti pak přijdou prostě na návštěvu a vlastně hrozně rychle nabídnou to, co od vás umějí. Takže umějí pozdravit, umějí se zajímat a najednou si lidi řeknou, no to vy to máte jednoduchý, vy máte takhle prýma děti, jo? A vy si můžete, jako vám se může honit hlavou, ne, to je úplně jinak. My se snažíme dětem vytvořit prýma život. Jo, protože taky se můžete probudit nerudnej, ale pokud jste rozumnej táta, tak stejně hezky ty děti pozdravíte. Hezky pozdravíte maminku, zeptáte se jí, jak se vyspala, dětí, jak se vyspali. Jo, ona vás, ona jich. A takhle se vlastně do dětí vlastně dostává ten zájem o svět. Takže pokud se mají děti prosadit v jakémkoliv věku, v jakékoliv smečce dětské nebo vrstevnické, ať jsme přesní, tak vlastně oni musí vědět, co mají nabídnout. Jo, já jsem tady měl před časem dospívající slečnu, 14letou, která teda, byť je léčená na psychiatrii, tak má úplně jiný problém, na který se jí teda na té psychiatrii bohužel nezeptali. Ona je jedináček, je velice chytrá, je velmi atraktivní, má spoustu jako zájmu, ale všechny jsou individuální. A ona hrozně trpí ve 14 letech tím, že nemá nejlepší kamarádku prostě, jo? Nemá komunitu. Jo, třídní učitelka jejich moc dobře nefunguje, ta třída dobře nefunguje, navíc k ním teda loni do 7 propadl loňský 7, to je vždycky prostě jako jak povodeň v té třídě. A já se jí ptám, jo, jmenuje se Adéla, já se jí ptám, Adélo, řekněte mi, co vy nabízíte do přátelství, co vy nabízíte do vztahu. A ona vůbec nerozuměla otázce. Ona byla zvyklá, že furt někdo něco nabízí jí, ale nikdo nic nechtěl doma po ní. Je to jedináček. A tak jsme se tady bavili o tom, jestli jako ona třeba strašně moc toho věděla o těch vrstevníkách. A tak jsem se jí ptal, víte třeba něco o holce, s kterou sedíte? A říká, jo, a teď mě to začala povídat. A říkala jsem jí, a řekla jste jí to někdy? Jo, že on říká, víte, ona je hrozně zručná teď vám neřeknu, co ona to vyrábí. A říkám, a řekla jste jí to někdy? Vy to jenom víte. Tak jí to řekněte. Řekněte jí, že to obdivujete. Třeba vás to ráda naučí. A hlavně hrozně jí potěší, že jí někdo jako ocení. A ona vám tady udělala, já nevím, 40 aha momentů, jo? A jenom rostla její frustrace, proč to nevěděli rodiče. Protože by se netrápila. Jo? Tohle rodiče musí unést. A to je prostě, my učíme děti, co znamená něco do vztahu nabídnout. Jo? Já to vidím na dnešních mladých rodinách. Ty lidi jako měli se rádi, vyhovovali si, pořídili si děti. A najednou se ukázalo, ale že oni tohle vůbec nevědí. A že mají protivný děti, který je potřeba pořád bavit. Jo? A je to proto, že ty lidi vlastně jako nevěděli, že oni musí dětem ukázat, co se do vztahu nabízí. A dělá se to jednak zájmem o ty děti, jednak zájmem o toho druhého rodiče a jednak vyžadováním zájmu od těch dětí.
Proč by nemělo třeba vašeho Matýska zajímat, jak jste se vyspal? To je přece stejně důležitý, jako jak se vyspal on. Jo? A vy musíte projevit, to mě potěšilo, že se zajímáš. Že ten zájem oceníte, ale musíte to dělat přirozeně, aby z toho nevznikla póza. Takže prvotní smečka je rodina. Dříve lidi žili jako více pospolitě, protože si taky museli občas vypomoct. Dneska jsou lidi hodně víc izolovaní. Proto, když má dítě vlastně v dětský smečce obstát, je potřeba, aby ty rodiče věděli, že musí chodit mezi děti. Jo, dřív maminky chodily na ty kočkama pročurané pískoviště a tam se různě zčuchly, jo, takže se potkali i ženy, které se nikdy neviděly, ale prostě my jsme si pokecali a najednou zjistíte, že když si mámy rozumějí, tak i děti víc usilují o to si rozumět. Takže si třeba, jo, my si myslíme, jak to dítě, a to je tvůj kamarád, jo, a ty ho máš přece rád. A to dítě se na vás vlastně kouká, ono ještě neví, co to je kamarád, co to je mít rád. Děti mají rádi jenom sebe a starají se o sebe. A do doby, než pochopí, co je láska, to znamená, že už jsou dost zralí na to, aby porozuměli tomu, že to, co se děje v tom druhém, je stejně důležitý. Jo, výchovou se to vytváří takzvaným averzivním podmiňováním, že vlastně vysvětlujete, že i ten druhej má hlad, že i toho druhýho něco bolí, že i tomu druhému by šlo udělat radost. Ale ty děti prostě, když jsou na písku nebo hrajou si a maminky se rozumějí, tak ty děti se dívají na ty maminky a vlastně stejně trochu kopírují to, co dělají ty maminky. Taky všimněte si, je víc sporů na písku, kde si matky čtou každá z mobilu svýho a děti takzvaně venčej. A nebo když ty mámy prostě se tam trochu zčuchnou a najednou zjistíte, že ty děti jenom přirozeně okoukávají zájem o ty druhý. I tak vznikají spory, ale už to jsou konstruktivní spory. Takže tohle je vlastně jako ta podstata, jo? Že chodíte s těma dětma, protože tam zaprvé můžete být vzorem, jak se k sobě mají chovat. Proto jako jsou krásný dovolený, když se lidi kamarádějí a mají děti, protože ty děti koukají na to, jak se mají kamarádit. A taky velmi často zjistíte, že zejména z počátku se nejvíc kamarádějí dětí těch, co se víc kamarádějí. Ty děti prostě se dívají na nás a učí se, jak se to dělá, než dozrajou do fáze, že už jako začnou zjišťovat, že mamka se sice kamarádí s tetou Lenkou, ale já si víc rozumím prostě s dětma tety Barbory. Jo, prostě to začne vznikat, ale nejdřív potřebují ten vzor, nejdřív si to potřebují oskoušet, protože děti se hlavně nesmí nudit. Jo? A pak ty děti vlastně najednou toužejí se vidět, ale nemusí se toužit vidět ty maminky, nebo na to není čas. Jo? A to je to, když ty děti začnou třeba jako navštěvovat to druhý děcko a máma řekne, hele, já ti ho tam nechám a skočím se nakoupit. Jo? A takhle začíná vznikat vlastně to chápání, to ještě není smečka, většinou to jsou 2 nebo 3, ale to chápání toho, že ty děti mají taky nějaký vlastně jako každý má svůj život, ale vzniká taky ten společný, ten momentální život společný a to je to, jak jsme si pohráli třeba, nebo že jsme se pohádali, nebo že teď s tebou nemluvím a jsem přesvědčený, že s tebou nebudu mluvit už nikdy. A takhle to vzniká, protože vlastně život ve smyčce vždycky vzniká nejdřív od toho, že vy jste zralej, najdete si někoho, s kým si rozumíte, pak tomu začne konkurovat někdo další a vy vlastně jako zjistíte, že si můžete rozumět se 2. A že je komplikace, když si nerozumějí oni 2. Ale že můžete něco udělat pro to, aby si rozuměli. Jo? A to je prostě, to je to nenápadné, čemu my jako nedáváme pozornost a přitom jako tohle je něco, nad čím jde pořád žasnout. Jo, když vidíte, jak ty děti, jak se jim prostě masivně tvoří ty sociální sítě v hlavičkách, aby prostě věděli, že na tohohle kluka se těším, ten má to žlutý autíčko, ale když se ho zeptáte, a jaký je, tak zjistíte, že on ani neví, jak se jmenuje, protože ho zaujalo autíčko. A tady tohle je Máťa, ten si vždycky půjčuje autíčko ode mě, ale je to Máťa, protože s tím si rozumím zase osobně. Jo? Pro děti to jsou prostě, musí ty podněty zaujmout. Někdy je to, že je hezký to dítě, někdy, že má něco zajímavého, nebo něco zajímavého umí, nebo je prostě sympatický. A to ty děti povrchně a postupně hlouběji objevují. Až vznikne ta touha bejt spolu. Jo, takže prostě, když pak se klidně stane, to mě říkala nedávno jedna maminka, že taky mají takový jako písku, nebo dětský hřiště v tom městečku, kde bydlej, a když řekne, to mě napadl ten Máťa, protože jsem to slyšel zrovna před krátkou dobou, že když Máťa nepřijde na to hřiště, tak ani Adámek nechce. Protože prostě už tam chodí kvůli tomu Máťovi. A takhle vznikají ta první partnerství, která jsou ta dvojice, je základním stavebním kamenem smečkového chování.
Že vy nejdřív musíte pochopit, co to je vztah s jedním. Ne vztah s 15. Jo, tebe to tam nebaví, když tam je spousta dětí. No a? Že tam stačí jeden. Tohle je krásná zkušenost, kterou doporučuji teď mimo soutěž všem rodičům, co nás poslouchají. Když chcete, aby vaše děti bavil kroužek, bavil nějaký zájem, tak je dobře ho dobře vybrat samozřejmě. I když často je důležitější, kdo to vede, než co dělá. Ale musí ty děti na to být aspoň elementárně šikovný. Ale když si tam dítě nenajde parťáka, tak je úplně jedno, že jsme vybrali to, pro co je nejtalentovanější. Prostě musíme pomáhat tomu, a to znamená, že i ty dospělí, když to třeba neví, ten lektor, který to dělá, ten kroužek, nebo ten učitel, nebo paní učitelka, ať jsme spravedliví, tak by měli ty dospělí vědět, že se mají se zajímat o to, jestli to dítě tam našlo někoho sympatického, někoho, s kým se zblíží. Většinou to hledáme tak, že vidíme sympatického tajo, půjdete, uvidíte sympatického tatu, dáte se do řeči, jo, pak ty děti, že jsou tam chvilku, přiběhnou, každý si chytnete svýho, jo, a řeknete dětem, děti, představte si, my jsme si tady porozuměli, jo, řeknete Matýsku, představte, já jsem si tady porozuměl se strejdou Jirkou, jo, rozuměli jste si, kluci, jo, nebo jako, jo, a teď ten kluk si uvědomí, ten váš Máťa si uvědomí, že ten kluk tam celou dobu byl a že ho taky jako vlastně donedávna neznal a začne pro něj být významnější trochu, jo, a tak si příště sednou ke stolku vedle sebe a začnou se dívat, jak to dělá ten druhej, protože zase děti pro bezděčné učení nepotřebují ze začátku 200 podnětů. Potřebují jeden, s kterým se srovnávají. Jo? A to krásně popisuje Exupery v Malém princovi, když Liška vysvětluje malému princi, jak si jí má ochočit. To je krásný proces adaptace. No a když mají dva, tak jednoho dne zjistí, že zajímavější hra je, když tam je ještě někdo. Když jim někdo konkuruje, protože ta hra, vy se naučíte předvídat, jaký ten druhý je. Nejdřív máme nacvičený scény, pak když je někdo tvořivější, tak umí i něčím překvapit, ale je to chudé a potřebujete toho třetího. A to je vlastně ten začátek smečky, i když opravdová smečka je, až když jsou 4. Jo? Protože ve 4 najednou můžou vzniknout 3 různé páry. Jo? Já s váma, nebo já s Petrem, nebo já s Mirkem, jo? Nebo Mirek s tím, ale ne se mnou. A to je ta fantazie vlastně, kdy ty děti najednou začnou zjišťovat dokonce, že dneska se těším na to, že si pohraju s Tomášem. A je blbý, že Adam se těšil, že si pohraje s Jirkou a na Adama nakonec zbyl Tomáš. Jo, prostě a tohle ty děti a prostě chvilku se můžou šprnit, ale stejně to přijmou, protože se nemůžou nudit. Jo, a teď se Tomáš s Jirkou domluví, že Mirka a Adámka jako zvalchujou, protože prostě si s náma nechtějí hrát, do toho vtrhnou dospělí, začnou v tom dělat pořádky a najednou zjistíte, že když dospělí příliš dělají pořádky mezi dětma, tak se ty děti spiknou proti nim. A to znamená, že vznikla smečka. Protože to, že se ty děti jako poškorpí, jo, protože proč se mnou Adam dneska nebaví, jako jo, mě to štve a já potřebuji vědět proč, co pro to můžu udělat, ale to mě většinou nikdo nevysvětlí, protože všichni potrestají Adama, že na mě byl ošklivý, že si se mnou nechtěl hrát. Jo, že my neumíme vstupovat do těch dětských situací tak, aby jim děti rozuměli. Takže my pak dětem vysvětlujeme, že to nebylo hezký, ale nakonec zjistíte, že děti baví se prát a to je vítězství smečky, když ty děti nechtějí u toho dospělí. To je teprve smečka. Ty děti se nejvíc realizují, když na ně pořád nikdo nepovykuje, pořád je neokřikuje. Já bych všem doporučil, já jsem si teď tím prošel, protože já na dovolených většinou si přečtu něco z dětství. Letos jsem si přečet Babičku ve Skotsku a před dovolenou těsně Bylo nás 5. Jo, to je jedna z mých biblí, prostě je Bylo nás 5, protože tam krásně vidíte. Jo, a já jsem Bejvalovi pravil, že se mu na jeho pitomé kolu vykašlu. Jo, nejlepší 2 kámoši, jak vlastně popisuje ten Poláček, jak ty kluci různě jako se paktovali jeden s druhým, ale pak když bojovali s habrovákama, tak byli rádi, že s nima dejí Evička Svobodová. Jo? A to je knížka o dětský smečce prostě. To je, když si vezmete, že to psal v Terezíně, tak se tomu nechce věřit. Kam se teda mimochodem Poláček dostal z lásky. On šel do transportu dobrovolně, protože tam šla jeho láska. Tak tohle to je vlastně krásná procházka tím, jak uvažuje smečka a jak uvažují vlastně děti, protože víte, to my dospělí jsme z problémů dětí udělali problémy vědecké. Ty děti mají problémy vždycky zamité a tím pádem vždycky vysvětlitelné. Ale je potřeba umět přistoupit na to, že to nemusí mít logiku, který v tu chvíli chci rozumět já.
No a to chování v té smečce, když jsem mluvil o tom, prostě tak najednou zjistíte, že to, čemu my dneska říkáme šikana, tak šikana je ve skutečnosti stav, kdy úplně jako v tom, řekl bych, elementárním slova smyslu, tak šikana je stav, kdy jeden ubližuje druhýmu, zpravidla silnější slabšímu, a těm ostatním to nevadí. A nebo s tím nic nedělají. To je šikana. Mm-hmm. Ne, že silnej ubližuje slabšímu. To je projev zase něčeho úplně jiného. Ale ten průser je, že těm dětem okolo to je jedno, anebo že s tím nic nedělají, že tomu pasivně přihlížejí. Mm-hmm. Protože to, že starší ubližuje mladšímu, nebo velký malýmu, to je naprosto běžné a tohle zná každá učitelka v mateřské škole. Když starší dítě dáme do školky, aniž by bylo připravený na to odtržení od mladšího sourozence, ale ten mladší sourozenec vlastně zažívá úplnou jako pozornost maminky, zatímco já jsem ve školce. A tak si to dítě pak ve školce hledá někoho menšího, koho trestá za to, že brácha je doma s maminkou a má jí pro sebe. Jo, prostě, že tohleto chování má vždycky vysvětlení a je nebezpečné z dětí dělat zločince. Jo. Ale to... A mně tam přijde jenom, to, že když jste se bavili o té šikaně, že těm ostatním dětem to nevadí. A jako co to vypovídá? Není to divný? Ty děti se začínají stávat součástí té smečky, tak ta role těch rodičů, jo? Vy jste tam zmínil to příliš neochraňovat a tak dále, ale mě zajímá, jak se třeba ty rodiče mají s těma dětma bavit? Mm-hmm. A co když to dítě jako nechce být součástí té smečky? Jo, ale rodiče umějí dětem ubližovat různým způsobem a jedním z nich je nezjistit, proč se to děje a hodnotit to. Jste na konci zkrácené verze. Pokud vás rozhovor zaujal, tak ho v plné parádě najdete i s ostatními díly na Spotify, Forendors a Hero Hero. Díky, že nás podporujete. My uděláme vše proto, abychom vám dělali život bohatší.